Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, kde je představeno nové písmeno. Pojďme se podívat sem do materiálu, poznáváme abecedu, a pomocí obrázků a vymalovávání odhalte, jak se nazývá to nové písmeno. Víte, jak to dělat? Ano, já vím, že si to pamatujete. V jednom obrázku, jednou pastelkou, Políčka s prázdným tulipánem vymalujete, no a v tom druhém jinou pastelkou vymalujete políčka s plným vybarveným tulipánem. Prosím, přerušte video a dejte se do práce. Porovnáme za chvíli svá řešení. Výborně, děkuji. Takže, jak jste to udělali? Takže tady já si vybírám, Žlutou pastelku a já si myslím, že už všichni napřed věděli, co nám tady vznikne za obrázek. Ano, je to sluníčko. Pozor, tady ten nos není vybarvený, takže sluníčko nebo slunce na začátku slyšíme. Aha, s. Objeví se nám s. A tady ten nos vybarvím? Ano, takže je to s. Nyní mohu přečíst označení strany, takže je to s, prázdný kruh. No a co ještě by mohlo nas začínat? Hele, tady to vypadá, no, mě to už říkáte, že je to opět sluníčko nebo slunce. Takže to bylo stejný obrázek. A co nového? Hele, kdo to ví? Ještě ne. A tady když odkryju, musí to být na S. Hele. A už to někdo říká. Dobře. Tak to odkryju. Je to stůl. Výborně. A co ještě bude na S? Mhm. Jasný. Jasný, jasný, jasný. Sněhulák. Tak, fajn. Takže máme představené S, víme, co ještě začíná na S mimo slunce. No a na závěr, na závěr si vezměte. Ano, stavebnici Roto, vyndejte si dva tyhle zakulacené díly. Vypadá to jako takové C, že jo? A stačí vám jeden šroubek a matička a tímto způsobem to spojte a vyjde vám krásné S. Ale pokud nemáte roto, klidně S vytvořte i z jiné stavebnice nebo třeba z, mode, z modelíny. Takže, ano, v tomto videu jsme si představili písmeno S.